Takže blíží se konec roku 2024. A to znamená, že aby jsme si tak nějak dělali rewind o tom, co se tady stalo. Stalo se tady hodně věcí. Hodně věcí se stalo. Pojďme si to nějak shrnout, co se stalo na YouTube ohledně toho, co se jako prostě stalo. Jo. Začneme asi první věci. Začneme těma špatnýma a potom těma dobrýma. Těch špatných bude dost, ale to nevadí. Samozřejmě nějaké špatné věci, jako já nevím. Jako co tak jako špatné věci mi nenapadají, ale jako spíš jako než špatné věci, tak kontroverze. Kontroverze. Tak. Začneme tady tímhle. While you are getting drunk and going to parties, I'm actually working on my business. Co? Ty vole, kdo to má kurva rád? Nebudu nějak komentovat, protože to nemá smysl. Potom jsou tu další věci a další. Tady je jich prostě plno. No ale máme tu taky i dobré věci. Fajné. Tak začneme třeba, že se na YouTube scénu vrátili spoustu youtuberů mládí. Asi největší patří Tomáš Krch. Tak velký. Největší comeback. Je to dobré. Fajné. Hodně mýmů vzniklo. Jo, ten rok byl jako dobrý. I začátek, i konec. Uvidíme. Ještě není samozřejmě konec, ještě pár dní zbývá. Uvidíme, co ještě přijde. Ale musím říct, že jako těch dobrých věcí jako, je jako dobré. I říct, že byl si dobrý, ano. Je to tak. Uvidíme, jaké budou Vánoce. Happy Christmas! Vánoce, Merry Christmas. Dárčeky, ozdobí, perničky, nabírání na vaze, přesevzetí 1. ledna. A užijte si to.